Takže čus párci, já jsem Dan Hanuš a vítám vás u novýho Pip My Ride. Minule nám to chybělo, když jsem neřekl prostě čau párci, takže teďko jsem to napravil jako. A jsem velice šťastný a potěšený, protože už jedeme konečně pro motor, který byl na výbrusu a tohleto. Takže jedu znova do Teplic a konečně se to hne, jo. A možná už v týdnu budu mít Golfa po asi měsíci a půl jako. Takže jsem velice šťastný. Teďko se sem teda ženou nějaký jako mračná tohleto, takže by mělo sněžit, což úplně s Mercedesem jako s dodávkou to úplně nechceš jet jako na sněhu. Nicméně to nevadí, jedeme pro motor a jsem hodně šťastný, takže držte palce, ať to je všechno v pohodě, jo. Co Silent Hill, pohoda. Tak jo, já už to teda mám tady, už jsem v Děčíně, ale asi to neuvidíte, protože ona je hrozně velká tma, ale vypadá to asi takhle teda po tom výbrusu, na tom není jako co nic moc vidět. Teďko to teda ještě asi umeju trošku a hodíme to k Mílovi, aby to začal skládat, takže tak no. Tak jo, že máme tady další den, jak jsem říkal, já jsem přivez teda nějakou část motoru, co byla na výbrusu a tohleto. Hlava teda bude ještě na rovnání, to jsme ještě domluvený, ale mezi tím, já, protože tam nemají čas moc, takže vyčistím to komplet jako a nějak to zkusím tak, aby to vypadalo, protože jak můžete vidět, tady je plno jako bordelu, což se mi nelíbí a takhle to mít nechci. Takže když už je to takhle rozdělání, tak to vyčistím a pak se to začne jenom skládat, takže asi se můžeme pustit do čištění rovnou, takže a jenom takový varování, jo, jako když to čistíte a tohle se už se mi taky stalo a už jsem se ponaučil, vždycky se vemte rukavice a brejle ochranný, protože to, co tady je, rozhodně to nechcete mít ve očích nebo na rukou a to není to pak příjemný, pak se vám můžu dělat nějaký vyrážky a takovýhle věci, takže to není vůbec dobrý, takže rukavice a brejle. Takže hoši, hlavu mám teda hotovou, vyčištěnou, myslím si, že to vypadá docela dobře. A není to úplně teda nejlepší, ale furt je to lepší, než to bylo a je to rozhodně čistý. Vypadá to takhle. Skoro jako nový. Skoro. No a teďko se pustíme teda na hlavní část, to bude trošičku peklíčko. A tady výko vlastně jakoby hlavy, takže tohoto jestli budu natírat, jinak jsem koupil na tady Alkyton, který vydrží 750 stupňů, takže si myslím, že to bude dobrý a že to vydrží, je to takováhle barva. Myslím, že to bude fajnovka, jako, takže snad to bude držet a jdeme makat dál, mám úplně ruce úplně jako do, nechci být sprostý, ale víte co, no a i přes ty rukavice to je prostě zlo, jako, takže tak no. Tak já jsem konečně dokončil teda tady to. Je to docela jako fuška to udělat, protože tady vám to může všude zatýct, což není úplně dobrý. Aby to pak nekorodovalo, takže takhle tady to musí zůstat furt jakoby to, aby to prostě nechytlo jako, víte co, jako rez, to pak není dobrý, takže s tím jsem tady trošičku bojoval. Nicméně takhle to vypadá a mělo by to být takovýhle. Jsem na to opravdu zvědavý, jak to bude vypadat. Doufám, že to bude OK. Tady máme teda ten kryt, ten budem asi možná dělat na černo, a nebo jsem přemýšlel nějakou tyrkysovou třeba barou, to ještě uvidím. Možná, že bych s tím udělal i brzdiče rovnou pak, jestli se ženu, jako jsem to měl na Passatu tenkrát, a uvidíme. Hlavně teda odvezeme Mílovi, ten ji ještě bude nechat rovnat, což bych možná stíhal ještě dneska, uvidíme, jak tady to stihnu natřít. Protože jak to půjde, nevím, jestli to je dobře odmastnění, ale vypadá to, že jo. Takže snad OK, takže vrhneme se zase do toho. Jo a ještě bych
chtěl jakoby vynahradit moje resty z minulého díru, kde jsem vlastně zmiňoval donatory, tak chtěl bych poděkovat ještě Tomášovi Danielkovi, tady poběží dole, protože jsem ho tam nezmínil, nevím proč, neměl jsem to ve Streamlabs, vůbec nevím proč, přitom jakoby si ho pamatuju, že donatoval, já jsem na to zapomněl, takže vynahrazuju si resty, takže Tomáš ještě jednou promiň, snad to bude takhle OK. Tak máme teda hotovo, máme natřený i víko, ještě teda nás čeká druhá vrstva, ale myslím si, že to vypadá hodně dobře. Tady to teda odvezeme Mílovi, aby to nechal srovnat tu hlavu. Tohle je taky jak však hotový, možná ještě teda zvýrazníme ty číslice tady a Dčko, jak jsem říkal předtím. A bude tady víceméně hotovo, pak se mu to může odvíst, komplet všechno a může to začít skládat dohromady, protože skládat dohromady to já nebudu, protože já bych to asi nesložil. Takže tak a potom nevím, co budeme dělat, ještě tam musíme dát teda tamhle tapecí rung, co tam máte na jedných dveřích chybí a pak nevím, co do čeho se pustí a možná pak už budeme jezdit třeba, kdo ví. Tak já jsem Mílovi sem odvez teda tu hlavu na to rovnání a tohle se, aby to tady kluci už měli, ještě vám ukážu, jak vypadá golf, jo. Už není teda sníh, takže to tady nebylo jako to, ale tady ho máme kuka. Značky to je jedno, ty se budou stejně měnit, takže to mi je úplně jedno. Ale vypadá asi takhle úplně jak offroad nějaký, jo. Aha, já nemám upevněný mikrofon, sorry. Takže takhle, jo, vypadá. Docela chudák si myslím. Ale tady to vypadá dobře, i rovnou se můžeme kouknout takhle to. Nosníky dobrý. To je pohoda, baterku jsem kupoval teda novou. No. Takže já si myslím, že dobrý a snad to bude co nejdřív hotový, no. Tak počpí a úplně těším se, až se to bude nějak leštit. Takže. Tak jo, hoši, ještě stíhám jednu věc, důležitou asi pro vás především. A to je odvíz trička na tisk. S Pimp My Ride potiskem, takže už mi přišly obálky. Takže nejspíš v dalším díle se dozvíte, co byste pro to měli udělat a abyste je získali nějak. Vám potom řeknu všechno, nebo se to dozvíte na mojí facebookové stránce, kterou máte dole v popisku videa. Takže já to jdu vyřídit, je s tím docela dost jako, řekněme to upřímně, sraní prostě, jo. Všechno to zařídit a tohle, nečekal jsem, že to bude takhle náročný docela. Takže tak, jako všechno to dělám úplně sám, takže o to víc je to těžší pro mě, ale myslím si, že to bude fajnovka. Že máme tady suvík, na který určitě dlouho čekáte a to jsou trička, já jsem tam myslím, že sliboval, že už budou, ale nějak se to opozdilo, ale teď už se k tomu konečně dostáváme. Takže mám tady pro vás nějaký informace a tohle se a ukážu vám, jak to bude vypadat, mám tady i samolepky, co jsem ukazoval na Facebooku, řeknu vám k tomu teda nějaký info. Trička vypadají takhle, tady je bílá verze, takhle vám to ukážu, jak to logo vypadá. Jsou to, mám teda velikosti, bílek jsou SK, MK, LK, tuším XL možná, tam jsou dvě, a černý, tady ty, takhle vypadají, a ty mám teda v MKu a těch je jako hodně málo, jo. Ty jsem nenechával dělat, ty jsem nechával jsem jenom bílý. A takže to, kdo dřív přijde, ten dřív mele samozřejmě, těch je opravdu málo. Jinak jako i těch bílejch není zase tolik, ale zase to bude takový omezený, když tak nechám dotisknout, já nevím, uvidím, jestli o to bude zájem vůbec. Potom tady jsou teda samolepky, ty vypadají takhle, jsou normálně jakoby to, je to takhle, jakože si to dá, od to, není to celá jako hranatá, jo, je to takhle, že to má ten bílej okraj. Myslím, že je super,
Protože vás zajímá cena, kolik to bude stát. Řekl jsem teda jako, že teď je nechám za 380 korun. Jak černý, tak bílý. To záleží na vás, který si vyberete. Plus samozřejmě poštovný. Je možnost i jako předat si to osobně, jestli máte zájem někdo, nebo jste třeba z Děčína, nebo z Ústí, takhle. Tak třeba si sem dojet, můžeme jako pokecat, nebo takhle, rád vám to předám osobně, aspoň uvidím, kdo mě sleduje a takhle. Takže tak, a samolepky jsem říkal, že nechám za 3 pětky jednu. Nevím, jestli se to někomu bude zdát drahý, nebo ne, to už nechám na vás. Buď si to chcete koupit, nebo ne, a hlavně to berte tak, že podporujete jakoby mě, moji tvorbu, jako abych mohl tvořit dál, protože opravdu ty auta nejsou úplně levný, to nějak rekonstruovat, ne rekonstruovat, ale jakoby renovovat, stojí to opravdu dost peněz a tak, a dělal jsem to i proto, jelikož někteří z vás teda donatovali na streamu, když jsem dělal livestreamy, za což moc ještě jednou děkuju, a tady to je taková forma, že mě můžete podpořit vlastně jakoby i takhle, něco za to dostanete, takže nebudete se jenom koukat na videa. Takže to by bylo asi všechno teda, rozepíšu vám to samozřejmě dole pod videem, možná mi to, kdo bude chtít zaplatit na účet, může, já zřídím asi další účet na to, nebo třeba na PayPal, můžeme se tak nějak to ještě uvidím, až tady to dostříhám, tak se na to mrknu, informace tam všechny budete mít. To samý na Facebooku, kde si to budete teda moc objednat, to jsem ještě neřekl vlastně. Budete si to moc objednat přes Facebook, napíšete mi nové zprávu, jakou chcete velikost, já vám napíšu, jestli je, to samý s těma samolepkami, jestli ještě budou a takhle. Pak mi pošlete adresu, já to zabalím a odešlu vám to. Může na dobírku nebo takhle, kdo bude chtít platit předem na účet, budu jedině rád. Bude to takový jednodušší pro mě, protože to poštovní taky něco bude stát, mám dojem, že to bude okolo 90 korun za to tričko. Budu se to snažit tlačit co nejmíň jako dolů, aby to nebylo prostě podporování České pošty, protože vím, jak to s ní je a není to úplně žádná sláva. Všechno budete mít teda dole, bude možnost si to objednat na Facebooku a zatím teda přes Facebook, to by bylo všechno. Těším se na vás u dalšího videa a v příštím videu vás čeká překvápko. Nevím, jestli to z vás někdo bude čekat nebo ne, ale bude Pimp My Ride jako takový oživení trošku, takže je na co se těšit a to bude příště. Takže dejte mi vědět teda na Facebooku, já vám tam hodím link, tohleto, nezapomeňte mě sledovat na Instagramu a dáme si vědět. Čus.